Třeba to jsem si trošku čou. Počkej, kámo. Počkej. Prý, Zališko. Pojďme domů. Co to provádí? Jako bejší dál, Zrcadla. Jo, myslím, že ano. Hej, dělej, hráš, jak chcete hrát. Hrášku, hraj se. Hraj se. Zrcadlo, neviděl jsi zrcadla, neviděl jsi. Čum. Dělám prdel. Hrášku. Dělej, mi to. Počkej. Já ho nepustím, já sobě domů. Ne, hráč jen domů. Panda, nekoušem. Tak ho kousme, no. Hej, tak bude prdel. Hej, to hráš na kytaru, ty vole. Ne, nebo jsem. Ne, neřekneš mi ne. Neřekneš mi ne. Řekněme ne. Až mi řekneš ne. Až mi řekneš ne. Co mi řekneš? Ne, tak ne. Ne, ne. Hra. Jsi jak kočka, ty dobrníčku. Udělej A. Udělej na ně A. Udělej na ně A. Udělej A. A. Udělej na ně A. Co si já prdel, ty vole. Co mě kousíš? Co? Dobrý, už ho ne, vole. Dobrý, pošli mi to. To je jako teď se už to zdi. Jenom já se mezi na mé nestíhal, ty vole. Já se na mé nestíhal svůj stříl. To bylo strašně moc smíchu na mě. Počkej, já mu otevřu pusu. Já to je doplň. Elišku, zase mé, ty jdu.